Jaký jsi měl den? Měl jsem fantastický, ale pak jsem se dozvěděl, že Češi prohráli. Nebo dozvěděl, pak jsem se koukal na hokej. No to je tragédie teda. Jak vůbec hraje Slovensko? Pičo, 6-1. Kurva, tak to bolí. 6-1 je... Ty vole, to je melouch teda. Jsme to teda měli vorostěsnější, ale pořád na hovno. Člověk už se nebude ptát, jestli to bylo 6-1 nebo 0-1. Důležitý je, moji drazí přátelé ze Slovenska, že bohužel oba naše týmy, kterým bychom mohli fandit, jsou v pěrdoli. Takže máme smůlu a vzhledem k tomu, že nám nejde klasický hokej, tak bychom se měli vrátit ke sportu. Takže doufejme, že Mara s Matyášem aspoň vyhrajou Worlds a my mezi tím můžeme jít aspoň vyhrát s Holocube, ne ještě fotbal. Hele, já se přiznám, že v mém okolí znám jenom jednoho jediného člověka, který sleduje fotbal, nebo tak, no. Já vím, je to hrozný, ale fakt to tak je. A toho jednoho člověka, kterýho já znám, který vím, že sleduje fotbal, tak znáte. Otvorím Twitch tam Péťa, otvorím YouTube tam Péťa, otvorím Instagram tam Péťa, otvorím Facebook tam Péťa, otvorím skriňu tam Péťov merch, zapnem TV tam Péťa. Nechceš robiť ešte nějaké potraviny a toaleťák, aby som ťa mal všade. Dudo, moc díky. A nebo já najdu způsob, jak se vetřít do vašich životů a když mě vyhodíte dveřma, tak vlezu zpátky oknem. A já vždycky najdu cestu, jak otravovat. Nicméně ne. Ten člověk se jmenuje Pavel Mozilla Kalban. A to je jediný člověk, o kterém vím, že fakt aktivně, protože dřív hrával fotbal, než přišly videohry, tak opravdu jako aktivně sleduje fotbal. Ale je to jediný člověk, o kterém vím, že sleduje fotbal. Velmi pravděpodobně v mém okolí ještě pár lidí třeba fotbal sledovat budou, ale buď se tím tají, anebo o tom nemluví. Je rozdíl mezi Mastercard a Visa. Že Mastercard sponzoruje tento stream a Visa ho nesponzoruje. Ne, jsou tam technologické rozdíly, ale samozřejmě ta hranice mezi Mastercardem a Vizou jako technologicky není zas tak velká, takže je to spíš o tom, co cítíš, že ti ten výrobce té karty jako dává extra v tomhletom případě, jo? Že třeba, já se přiznám ani, že nevím, jaký kampaně, jaký všechny věci dělá Visa, jaký jsou tam vyloženě benefity, ale Mastercard lidi mají hlavně kvůli prostě té priceless kampani, kvůli tomu, že můžeš vždycky dosáhnout na nějaký ceny nebo na nějaký věci, které jsou k nezaplacení, chápeš? Ať už jsou to prostě ty vejlety nebo nějaký zážitky, nebo i když rozdávají RPčka, ty jsou zrovna k zaplacení, ale chápeš, jakože... Ty máš teda Mastercard? Jo, samozřejmě, já mám Mastercard. Nemáš zač, mimochodem právě jsem učinil zásadní objev, že nemůžou fakovat orgasmus pro dobro vztahu, zatímco muži můžou fakovat vztah pro dobro orgazmu. Vám se, děkuji moc za 50 korun. Děkuji převelice. A ano, samozřejmě. A fejchování orgazmu pro muže je samozřejmě výrazně těžší. A pokud nechceš partnerce... no, to je jedno. A vlastně přemýšlím, jakým způsobem to formulovat, abych nedostal ban. No, hele, opustíme teďka tohle téma, já si pak dám pivo a ono to ze mě nějak vyleze. Prostě začneš funět a pak jí na záda plivneš. Vors, nemáš velmi zajímavý techniky, teda. Bráško, víš, proč má královna v šachu větší možnosti pohybu, než král? Protože hrací plocha připomíná kuchyňskou podlahu. Bláho, to jsou vtípky, tohleto. Já se tady připadám jak... Tyva, to je úplný Comedy Central tady. Co pak nám posílá Breaksy? Okay, ready. Čau, chtěl bych se zeptat, jakého čempiona bys měl nejradši na platební kartě?
mě odpovím, jakýho čempiona bych chtěl mít na platební kartě, kdybych si mohl vybrat. Tak já to vím zcela určitě, možná budete v šoku, ale já bych si vybral Malzahara. 100% by to byl Malzahar. Na 1000000%. A vy se určitě budete ptát, proč? Jak je to možný? Mě by se tak strašně zhnusilo placení kartou, že bych ušetřil tolik peněz, že byste se z toho posrali. Protože teďka furt chodíš a všude, vole, píp, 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 tady, vole, píp nějakej, tady píp, vole, mobilem píp, furt všude, vole, platíš, že jo? Ale když bys vždycky tím dvojklikem na tebe vybafnulo prostě nějaký fakt jako děsivý design nebo něco hnusného, tak bych se s trochou štěstí třeba na to vysral. Ario, děkuji moc za 50 korun. Nějaký don do placu, protože nemám kamarády. Dnes se mi narodila dcera. Připijte si se mnou čímkoliv. Cheers. Cheers. A všem příjemný večer. Takže, já teda mám v lednici nějaký piva, zatím připiju aspoň birelem, poloředickým birelem. Já jsem odpoledne popíjel birely, protože páč jsem šoféroval. Takže cheers, buddy. Všechno nejlepší. Ať je samozřejmě dcera zdravá, vole, ať se hodně vyspíš, ať všechno dopadne dobře a hlavně si dávej pozor na nějakýho Patrika z Králova pole. To byl spolužák ode mě ze střední, který velmi rád vyhledával partnerky výrazně mladší, takže vždycky, když měl někdo sestru, i když jí bylo 11, tak on už se začal zajímat, takže jenom pozor na to. A gratulace samozřejmě obrovská. Tak to je hnus. Ne, on si jenom provokoval, on byl takovej divnej. Akorát to bylo fakt strašně divný, protože jeho potřík prodával na trzích a měl takovýho toho velkýho tranzita. A ono tím házel docela dost často do práce. Takže prostě to bylo takový vtipný, protože ten kluk výrazně vždycky chodil s mladšíma holkama. Dělal si z toho furt prdel, že je na mladý holky a jezdil v dodávce bez oken. Tvoje peníze budou použity na nákup nesmyslných věcí pro nesmyslné účely. To bylo tak jako... A taky na pivo. Tady máš něco málo za zlepšení nálady. Dneska jsem pomáhal u vážný dopravní nehody a resuscitoval jsem jednu relativně mladou holku. Do příjezdu záchranky jsem jí udržel naživu a dle mýho infa je stabilní a nejspíš přežije. Těžkej den. Díky za tebe, bro. Klep, buddy. Tak to velký klep. Tak to úžasná práce. Na to nejde nic říct, to je prostě fantastický, jako. To je výborný. Dobře, že se z toho neposral, je spoustu lidí, kteří by pomoct chtěli, ale prostě jim to mentalita nedovolí, nebo tělo jim to nedovolí, prostě dostanou šok, frýznou se, neví, co mají dělat, zmatkujou. Já sám se přiznám, že do téhle situace jsem se ještě nedostal, takže vlastně, i když bych strašně rád řekl, já bych to udělal taky, tak to nemůžu říct, protože nevím, jestli bych to v ten moment zvládl, jestli bych byl otřesený. Nevím, prostě dokud se do takové situace nedostaneš, tak podle mě je to hrozně těžký, takže skvělá práce a je velká šance, že jsi třeba tomu člověku zachránil život. Myslím si, že s tím pocitem se bude usínat velmi dobře. Díky moc za 100 korun a ještě bych to jako očekával, že po takovémhle činu se pojmenuješ Mám velký pipík, ale pojmenoval ses Mám malý pipík. Což je podle mě škoda, já bych to přepsal po dnešku. Věděl jsem co a jak, jen mě pěkně namdalo, že kolem píčo přetočenýho auta projelo asi 20 aut, než jedno zastavilo. Jo, to se děje docela často, no, ale... Hele, já třeba, jako, tohle to je situace, kterou jsem taky párkrát zažil, ale... Vlastně já jsem většinou to auto, který pak stojí v té frontě, až když už jsou tam záchranné složky. Já jsem vždycky ten, který je v první řadě, vole, ale vlastně jako kdyby už je pozdě, takže já tam pak akorát stojím tu kolonu. Lidi jsou prostě mrtky, silně doporučuju každému jednomu z vás, ať už holka, kluk, vysokej, velkej, malej, pořiďte si něco na sebeobranu, ať už nůž nebo teleskop, věřte, že vám to může ušetřit kurva hodně problémů. Stačí tím třeba jen pohrozit. Pipíku, děkuju moc krát, to jsme se velmi rychle od záchrany svých blízkých dostali teda k tomu, že bychom se tady měli začít před lidma bránit. Já třeba věřím tomu, že jsou vesměs lidi vlastně... Když jsem jednou jel, a to jsem jel z tribunálu, kámo, jel jsem jednou z tribunálu taxíkem a vyzvedával mě taxikář, takovej ten, se kterým už si tykáš, jak na něj máš číslo. Každý nějakýho máte, pokud žijete někde ve městě a jezdíte takhle do hospod, nebo spíš z hospod, taxíkem. A
Takže ne úplně kamoš, nemůžu říct kamoš, ale takovej ten taxíkař tykač, bych mu řekl takhle, jo, takovej ten taxi známej. A normálně jsme jeli a za křižovatkou, a teď samozřejmě to bylo v noci, byla relativně tma, a vyjížděl prostě z křižovatky a jel kolem zastávky a najednou, kámo, brutálně zadupl brzdu, já jsem čuměl do mobilu, tak jsem prostě takhle se lekl. Podíval jsem. Lidi jsou prostě mrtky, silně doporučuju každému jednomu z vás, ať už holka, kluk, vysokej, velkej, malej, pořiďte si něco na sebe obranu, ať už nůž nebo teleskop, věřte, že vám to může ušetřit kurva hodně problémů, stačí tím třeba jen pohrozit. Píku, děkuju moc krát, to jsme se velmi rychle od záchrany svých blízkých dostali teda k tomu, že bychom se tady měli začít před lidma bránit. Já třeba věřím tomu, že jsou vesměs lidi vlastně, že jsou lidi vesměs vlastně docela dobří, akorát třeba ne vždycky jsou úplně chytří. A to je asi jako moudro, kterýmu já nejvíc věřím. A klidně vám brzo řeknu i proč, nebo který já věřím takhle. A my jsme normálně zadupl ten taxikář tu brzdu a normálně týpek, vole, prostě se kutálel ze zastávky, jak když válíš sudy prostě, se kutálel ze zastávky a normálně přímo nám pod kola. Oh man, no. Přímo nám pod kola se skutálel ze zastávky a zůstal tam takhle ležet. A v ten moment, když jsem položil ten telefon, tak my jsme si mysleli, že je to prostě jako, že je to mrtvej týpek nebo něco. No jako hlavně málem byl, protože se nám přímo skutálel pod kola. Tak jsme hodili blikačky, zastavili, že jo, šli jsme za ním. A hnedka, pane, jste v pořádku. A chvilku se nic neozývalo, úplný ticho, že jo. Tak jsme zkoušeli tep, věděli jsme, nebo jako cítili jsme i, že dýchá, tak jsme si jako oddechli, že týpek je asi v pohodě. A tak jsme ho tak jako se snažili zvednout z té silnice a mluvili jsme na něj a najednou se ozval. Zřigál! A už se začal vole chytat, začal se prostě takhle to. A v ten moment prostě si s náma chtěl začít rvát. On si myslel, že ho okrádáme, vole. Nechte mě vy, hajzlové. A tady tohle to. My jsme ho jenom posadili zpátky na tu zastávku s tím, že on nikam nechtěl jít, nebyl schopný se ani jako nikam doplazit, nikam jako dojít. A tak prostě jsme museli jsme jako, my jsme nevěděli, co máme dělat, jsme museli už jet, tak jsme zavolali jako policii, že jo? Tak jsme zavolali policii, přijeli týpci a otevřeli dveře, přijel týpek s dívkou jako hlídka, muž a žena, vystoupili z auta a jenom se otevřeli ty dveře od toho řidiče, vystoupil ten týpek. A říká, no jo, to je Honza. A už za ním šel. A normálně ho takhle rovnou chytal pod rukou. A říká, ty Maruna bude zase nasraná, co nebo nějaký jméno český. A už ho tam hládovali. Ale halus jak svině. Ono zrovna znal toho týpka nebo někoho takovýho, takže ho otáhli do bezpečí. Ale fakt, ty vole, my jsme zastavili třeba metr a půl před jeho hlavou, jako úplně šílený. Skutálel se prostě ze zastávky. Auta nowhere, ve tmě. To jako ještě, to bylo štěstí, že už jenom ten taxikář měl tak pohotový reakce, že jo. Spoustu lidí by ani nestihlo zabrzdit. Já už jsem vám tady vykládal příhodu, když jsem si jednou rozhodl si zahrát na superhrdinu a slyšel jsem, jak týpek na Moraváku řve na nějakou dívku a tahal jí za vlasy a ona křičela nebo něco takového. Ne jako, že by řvala nějak jako úplně šíleně, jakože pomoc, ale spíš nech mě bej, ty debile, a tady tohleto, a oni tam vole tahal a křičeli na sebe a já jsem si řekl, já jsem vylezl z hospody, byl jsem posilněn o několik rumů a piv a řekl jsem si, Petře, tohle je přesně ten moment, ty budeš hrdina. Teď jsme tam byli s takovou bandičkou, ale a byl tam kluk a holka, ty odcházeli na druhou stranu a vedle mě byl kamarád, tak jsem tam šel jako největší frajer, že jo, postavil jsem se mezi toho chlápka a tu holku a říkám, je všechno v pořádku, slečno? A takhle jsem se podíval na tu dívku a mezi tím, co jsem se na ní koukal, tak se borec asi hodně dlouho napřahoval, což jsem samozřejmě neviděl, protože jediný, co si pak pamatuju, je... A ležím na zemi, já mám rozmrdaný hodinky. FUFIK 007 _CS.
They have given 276 gifts. A to byl takovej řízek, ty vole. On nebyl nějak vysoký a podobně, ale byl takovej robustnější. Tam po mně, vole, skočil. A já jsem se potom ještě zvedl, my jsme se tam chvilku mydlili a pak nás rozdělila hlídka policejní, protože tam jsou všude kamery. A skončilo to vám, já už jsem vám to tady říkal několikrát, skončilo to tak, že jsme skončili v té hospodě, odkud jsme šli a on se mi tam omlouval a platil mi chlast a vysvětloval mi, co se mu stalo a pak z něj vypadlo, že ta dívka ho asi 16krát podváděla a že jezdí s kamionem v Německu a že jí platí nájem a všechno a že ona mu tady lže a že ho ještě okradla a nevím co všechno a vlastně jsem tam tak seděl úplně a říkal jsem si, ty vole, chudák týpek, jo, takže a... A tak byl to nakonec takový ten večer, který si jako zapamatuješ, takový ten večer, o kterém pak můžeš vykládat, který ti zanechá nějaký vzpomínky. Ještě jeden příběh, který jsem vám taky vykládal, že jo, tak ten se mi stál zase na Schillingráku před Bastilou v Brně. A to bylo po několikáté, co mi alkohol zachránil život, velmi pravděpodobně. A když zase posilněn. Bůh půl litr objednaný, tak snad bude sloužit. Díky za zábavu, pane. Přišli tam týpci, my jsme stáli jsme před Bastilou, tam byl takovej můj kamarád, on tehdy nemohl s náma do Bastily, protože mu nebylo 18, měl za měsíc narozeniny, oni ho kontrolovali u vchodu a nechtěli ho pustit. Takže my jsme střídali si hlídky, vždycky někdo chvilku kalil v Bastile a pak zase chvilku venku. Jako, a aby tam nebyl venku sám, protože jsme chtěli kalit, nám bylo 18-19, něco takovýho prostě. A já jsem tam zrovna měl v uvozovkách hlídku s ním, on byl fakt ještě malinký ten jako kamarád, on byl i vzhledově, on ani nevypadal, že je starší, on vypadal na 13, takže když mu bylo 17, tak ty vole, jako mohl být rád, že on mohl jezdit na dětskou šalinkartu, kdyby chtěl, jako teoreticky. A... přišel tam takový malej týpek a říkal, hej kamo, dej mi cigáro. A říkám, jasný kamaráde, tady máš. Dal jsem mu cigáro, že jo. A on se vrátil za 5 minut třeba a měl sebou kamoše a hej kamošu, měl bys ještě cigáro tady pro kamoše druhýho. A říkám, jasný kluci, tady máte 2 cigára. Dal jsem jim 2 cigára, že jo, zase odešli a za chvilku se vrátil a hej kamo, dej mi celou krábu. A říkám, tak to ti teda nedám, promiň, já chci ještě kouřit. A on, ne, dej mi celou krábu. A jak prostě začala nějaká potička a oni jako na sraní teda odešli, hulákali na mě něco do kurev a podobně. Já jsem si říkal, debílci, prostě opilej, že jo, měl jsem piči. A za chvilku vyběhli zpoza rohu, tak jako začali dupat, ozýval se takový dupání. A najednou týpek prostě tam stál. My jsme byli v takovém, jako tam je takový podchůdek, něco jako podchůdek. Vy co jste z Brna u Schillingráku, jak víte, naproti Bastile, takový malý podchůdek. A tam se nesvítí nebo něco takového, to je jenom takový výklenko a tam jsme právě čilovali, kouřili a on tam nalítl boret a začal takhle mávat rukou a říkal, tak co ty svině vole, dáš mi to nebo ne, co ty kurvo, a takhle prostě rozhazoval pazourama a já jsem se tak díval a teď já nejsem žádný hromotluk, že jo, a já mám, já nevím, 182 cm nebo něco takového a ten týpek měl třeba 160 a ani nevážil víc než já, že jo, a teď tam byli dva takhle, ten jeden rozhazoval těma pazourama a já si říkám, co děláš? Co ti je? A teď se tak stalo. Ty kurva, říkám, vypadni ty sráči. A on, já ti tady vole zmydlím. A říkám, jdi do prdele. A tak se chvilku tam mával, tak jsme si nadávali. Já jsem prostě posilněný tím chlastem tam stál. Říkám, ani hovno, kámo, vypadni, vole. A on se sebral a nakonec odešel pryč a zase začal něco zadávat. A právě ten druhý kamarád tam stál takhle úplně vyděšený. A říká, ty seš úplnej magor, a říkám, co je, co to nějaký ožralý, vole, dementi tady, to, jako, co si tady na nás nebudou vyskakovat, ne? A on ti takhle mává, vole, střepem před držkou a ty normálně stojíš a ještě ho fakuješ, ty seš úplnej magor, vole. Přísahám, že ne, žádnej střep neměl, nebo jsem o tom nevěděl, já jsem byl fakt hodně ožralý. A to bylo naposled, co mi ještě alkohol, vole, málem zachránil život. Protože prostě, kdybych se třeba lekl, nebo měl strach, že jo, tak já nevím, tak nejhorším bych přišel o tu krábu, kterou bych mu dal, kdybych se bál, nebo něco takového. A já jsem nic neviděl, že má, že jo, kdyby mi tam mával střepem před rypákem, tak se asi leknu, že měl rozbitej půl litr, nebo něco takového. Ale já jsem to fakt neviděl, já jsem o tom fakt nevěděl. Takže jsem tam hrdině stál dál a týpek prostě vysmrděl pryč. Takže ono někdy jako. V těchto situacích je prostě lepší fakt nevědět. Evronde, kamaráde, děkuju moc za 4 giftnutý suby.
Já si pamatuju, když jsme šli s kamarádem večer do Karolíny. Před chodem nás stopl kluk, jestli nemáme stopku. Řekl jsem mu, že ne. A klučík na to hned, chlapi, pojďte sem. Rychleji jsem do obchodu v životě neběžel. Skončilo to tak, že jsem volal mamce, jestli pro nás přijede.